V dnešním díle adventního kalendáře se podíváme na další z připravovaných trolejbusových tratí. Tentokrát na to z Knížecí k Valtrovce. Plánovaná trať má vést po trase dnešní hojně využívané linky 137 z autobusového terminálu na Knížecí do zastávky u Valtrovky. Asi si vzpomínáte, že o této trase jsme již jednou mluvili. Zde už totiž trolejbusy kdysi opravdu jezdily. A tak se nám na scénu po letech opět vrátí linka 52, která touto trasou už kdysi jezdívala. Nyní se můžeme přesunout k charakteristice trasy. Najdeme na ní například jeden z nejstrmějších kopců v Praze, a to sice v ulici na Václavce, která má na svém více než 1,5-kilometrovém úseku průměrně 7% stoupání. Trolejbusy pojedou pod dráty na přibližně 80% své základní trasy, konkrétně na 2,5 km mezi zastávkami u Valtrovky a Santoška. Dobíjecí místa budou na obou konečných a vznikne taktéž jedna nová měnírna, a to v Peroutkově ulici. Možná jste teď trochu zbystřeli, protože linka 137 dnes jezdí až na Malou Ohradu, nikoli pouze k Valtrovce. Tam ale pokračuje jen jeden spoj za půl hodiny a navíc pouze v pracovních dnech. Pro nízké využití se tak s trolejemi ve zbývajícím úseku nepočítá. I do těchto končin by nicméně linka 52 měla jezdit, a to díky bateriím. Na tuto linku totiž mají být stejně jako na další zvažované nasazeny parciální trolejbusy. Dle plánu by si jich měla vyžádat celkem 9. Na lince by navíc všechny výkony měly převzít garáže Řepy, kde bude technické zázemí pro trolejbusy sloužící i dalším třem linkám. Tím by garáže Kačerov ztratily malou část svých výkonů na dnešní 137. Celá tato trať by se měla začít stavět v roce 2023 a dokončena pak být o 2 roky později.